Co trápí Pražany a proč? Jak to hodlá magistrát řešit? A kde jsou největší slabiny i úspěchy Prahy? Nejen na to se budu ptát v následujících 20 minutách Adriany Krnáčové, ženy, která před 4 lety usedla do vedení pražského magistrátu za hnutí ANO. Otázky pro primátorku právě teď začínají. Vítejte u nich. Dobrý den. Dobrý den. Paní primátorko, podle kalendáře už oficiálně začalo jaro. Mě by zajímalo, k jakému ročnímu období byste přirovnala momentální náladu na magistrátu? Je to taky jaro? Jo, já si myslím, že probouzení se. Stejně pozitivní fakt, jako že i na magistrátu začíná jaro, je i to, že dopravní podnik momentálně ohlásil, že podepsal smlouvu s mobilními operátory o tom, že metro v budoucnu pokryje tedy mobilní signál. Pilotní projekt počítá zatím s 8 stanicemi na metru linky C. Proč to ale trvalo tak dlouho? Rozhodně je to dobrá zpráva pro Pražany, nicméně přichází až teď. Jo, to je pravda, protože ono to trvalo dlouho, to vyjednávání s operátory, kteří původně si mysleli, že prostě nám dají za to 20 milionů a my jsme s tím nějakým způsobem nějak nechtěli souhlasit, respektive dopravní podnik, nechali jsme si udělat na to právní rozbor, v podstatě nějaké znalecké posudky a trvalo to dlouho, protože v podstatě byly různé názory, jak by se mělo v tom postupovat. Nakonec se ustálil ten názor, že přece jenom se jedná o pronájem toho prostoru. A naopak, jako, jak v minulosti to bylo ta úvaha o tom, že by Praha měla platit za tu službu, tak my jsme měli toho názoru, že právě operátory by měli platit za ten prostor. No a tak ta smlouva je takhle koncipovaná, že budou platit v průběhu 10 let 120 milionů korun za to, že budou využívat komerčně tento prostor a poskytnout tedy prostřednictvím toho své služby, teda ten signál. Pražanům. Pilotní projekt zahrnuje zatím pouze 8 stanic, kdy tady bude pokrytí na všech linkách metra. No, úvaha je o tom, že by to do 4 let mělo být dokončeno, to znamená, všechny linky metra by měly být pokryté signálem do roku 2022. Nicméně, jak jste říkala, 8 stanic na lince C od muzea do Rostyl by měly být pokryty do konce října. A snad první 3 stanice by měly být pokryty někde koncem září. Já doufám, že to povede. Pojďme na další téma. Tam bych to spíš než k jaru možná přirovnala k tuhým mrazům. Jde o Malostranské náměstí. Ajaj. Vy jste se totiž rozhodla zasáhnout do projektové dokumentace, alespoň tak se o tom mluví, tak se o tom píše. A zadala jste architektům, aby dopracovali do projektu podzemní garáže, což kritizovala vaše náměstkyně Petra Kolínská z Trojkoalice. Podle ní to ten projekt může nejen ohrozit, že se zpomalí, ale také prodražit. Byl tedy takový zásah nutný? No, to, co tvrdí Petra Kolínská, je samozřejmě další mlžení veřejnosti a teda neúplně pravdivé informace, jak jsme nakonec zvyklí. Já jsem průběžně sledovala všechny náměstí, které se mají rekonstruovat a není to poprvé, co jsem svolala koordinační schůzku, abych se informovala, v jakém stádiu to je. Již v minulosti mi bylo, jsem řešila dopravní vztahy, v podstatě telematiku, prostě řešili jsme, jakým způsobem se tam budou pohybovat chodci, ale paní Kolínská u toho nebyla. Nakonec, když se schylovalo k podání ty dokumentace pro územní řízení, tak a potřebovali projektanti získat vlastně koordinátor všechny potřebná povolení od Prahy 1, tak Praha 1 usnesením rady si vymínila, že tam budou garáže v ty dokumentaci. Tak jediné. To bylo kdy? A to bylo před několika týdny, měsíc, za měsíc tomu dozadu. Abo dva měsíce tomu. Tuto vědomost prostě projektanti měli, tuto vědomost mělo i OTV. Já jsem na to upozorňovala, nebyla jsem respektována v tom, já jsem upozorňovala na to, že to bude problém, tak nakonec jsem zasáhla proto, právě proto, aby to náměstí mohlo být rekonstruováno a mohlo získat patřičná povolení. No, protože nejde o to, že by tam projektanti měli namalovat garáž. Nýbrž jenom územní rezervu. A územní rezerva je, že v budoucnu, když se tam bude někdy chtít postavit garáž za 10 let alebo za několik let, tak tam bude minimálně vyhrazené to území, kudy se půjde do ty garáže. To v současné době tomu tak není. Jo? Takže to je matení veřejnosti, tak jako to má oblíbe paní náměstkyně Kolínská dělat, aby teda vybudila nějaký strach. Ale není tomu tak.
případě, že bych nezasáhla, tak to náměstí zůstane tak, jak je, to znamená dopravní podnik odešel, udělal ty koleje a dál by se nerekonstruovalo. A to jsem tomu chtěla zabránit, protože jako bohužel to, co má na starosti paní náměstkyně Kolinská, zda už je to metropolitní plán nebo cokoliv jiného, je odsouzeno k havarování, takže právě proto jsem do toho zasáhla. Příčinou té špatné komunikace je tedy Praha 1 nebo paní Kolínská na straně magistrátu? Kde to vzniklo? Praha 1 nekomunikovala špatně. Nakonec já jsem se dověděla a předpokládám, že to věděla i ona a mohla zasáhnout stejně jako já. Jenomže z nějakého důvodu pravděpodobně ten projekt nechtěla, aby se zrealizoval. A mně to přijde strašně nefér vůči Pražanům, kteří žijí na Praze 1, protože někde parkovat musí. To znamená, že kdy v budoucnu si vybojuju to parkoviště, jako fajn, ale v současné době se stavět nebude. V současné době se bude stavit jenom, teda respektive rekonstruovat jenom ten povrch. Konec konců jako stále tady říkáme, že se nám vylidňuje Praha 1. No a v podstatě, když my vyženeme všechny lidi díky tomu, že nebudou moci kde zaparkovat, tak potom si nemůžeme stěžovat. Takže pro mě to znamenalo respektování vůle a v podstatě volených zástupců na Praze 1 a dokonce i některých jako odborů, abychom respektovali to, co, na čem se dohodli oni, tak jinak bychom nedostali to patřičné povolení, respektive ten projektant. Takže to vůbec nebude stát 10 milionů, to prostě to je nesmysl, volej nesmysl. To je malostranské náměstí, nicméně magistrát připravuje rekonstrukci i dalších veřejných prostor, například momentálně probíhají opravy dolní části Václavského náměstí, tam také mimo jiné tedy vznikají podzemní garáže, za které vy jste bojovala. Připravuje se ale i revitalizace té části nahoře, jak říkají Pražáci u koně. Kdy tam bude hotovo? Tak to si myslím, že v současné době je v přípravné fázi, zdaleka nejsme tak daleko, jak v dolné části Václavského náměstí, kde teda opět prostě je tam územní rezerva pro příští vybudování garáží, takže tam se taky teď nebudou budovat garáže, tam je potřebné respektovat to, že... A ten projekt s nimi počítá. Ale ten projekt s nima počítá, podle usnesení zastupitelstva Prahy 1, museli jsme to respektovat, a ten projekt to také respektuje, myslím, že to tak je správně. Vrchní část Václavského náměstí, to je diskuse trošku delší, bude delší, protože budeme tam muset řešit zejména dopravní vztahy. První setkání na vrchní část Václavského náměstí, takovou koordinační schůzku, budeme absolvovat zítra a uvidíme, jaký bude výsledek. Když nám trvalo spodní část Václavského náměstí dojednat 1,5 roku, tak si myslím, že to také nebude tak rychle. Ten projekt, který nakonec zvítězil, je z dílny architekta Jakuba Cíglera. Čím vás zaujal? V čem byl lepší než ty ostatní? Tak já jsem nebyla ve výběrové komisi, protože to je z roku 2005, takže trvalo 12 let, až jsme zrealizovali ten projekt a bohužel ono to tak dlouho trvá, protože opravdu někdy jsou některé síly, které opravdu nechtějí, aby se něco v Praze dělalo a já to nechápu. Zejména Václavské náměstí by se mělo vrátit. Kde jsou ty síly? Ty síly, no, tak jsou to různé politické zájmy, různé ekonomické zájmy, které vlastně dominují alebo determinují chod Prahy a samozřejmě ty politické zájmy některé jsou velice dominantní, takže v minulosti tedy, ale nám se povedlo prostě přesvědčit všechny, že musíme tahat za jeden konec a vrátit Václavské náměstí původní funkci, to znamená kulturně společenské místo k setkávání a k tomu je potřebné, abychom rekonstruovali tento místo. S tím souvisí možná i další projekt, protože ten se také týká veřejného prostranství a to je takový váš osobní projekt. Vy jste s ním přišla před 2 lety, je to mobiliář, tedy umisťování židliček, stolečků do veřejného prostoru. Jak se to osvědčilo? Mají o to Pražané zájem? No je to velký zájem, zejména ty pražské židličky a stolky, to bylo rozmístěno snad po celé Praze, strašně se to využívá. Lidi o to mají velký zájem, jako kdykoliv si sednou, můžou si tam vypít kafe, můžou neformálně pokecat a tak vlastně obohatit i ten veřejný prostor. No a ten mobiliář, jako vysoutěžený mobiliář, my jsme začali soutěžit někdy začátkem roku 2016, vysoutěžili jsme ho někdy v roce 2017 na konci, byla to mezinárodní soutěž. No a v současné době se dělá první kontingent laviček, které byly vybrány, lavičky, koše a stojany na kola.
Takže v květnu, koncem května by měly být první prototypy a prototypy vlastně už sériové výrobě, vyrobené lavičky a měly by dosazené do veřejného prostoru. Počítáme v první řadě se Stromovkou, výstavištěm, na Petříně a postupně do konce září by celý ten kontingent by měl být hotový a vlastně našel místo v tom intravilánu tedy. Který z těch mobiliářů využíváte vy osobně nejčastěji? Tak já ty židličky jako a ty stolky, ty jsou nejpříjemnější, protože se odsnou někdy jako ani člověk nečeká. Kde nejvíc, co bude v okolí magistrátu nějaký mobiliář? Myslím, že kolem Rudolfina nebo na Piacetě bude, takže v podstatě na nábřeží taky, myslím, že v blízkosti, na Kozimplácku jsme měli židličky, takže všude kolem si můžete. Teď na výstavišti si taky zažádali o velký kontingent, protože před Pražanem se rekonstruuje celá ta plocha, bude tam mlad, budou tam vysazené nové stromy, takže tam chceme dát židličky také. Ve stejnou dobu, kdy jste vlastně přišla s tím projektem mobiliáře, jste ale řešila taky problémy s Open kartou. Nakonec jste se k tomu postavila tak, že jste zavedla novou kartu, lítačku. Ta má teďka být virtuální. Můžeme vysvětlit, co to bude pro Pražany znamenat a zmizí tak třeba fronty u validátorů, nebo budeme si moci koupit stejně jako v Brně, třeba například cestující kupon na platební kartu? Budeme moci kupovat kupon na platební kartu samozřejmě, to je jedna z možností, ale budete mít virtuální lítačku ve vlastním telefonu, kde prostě budete moci dobíjet, nemusíte chodit pak validátorovi. Slibujeme si prostě, že ten komfort se zvýší. My jsme slíbili, že chceme rozšířit možnost, jak si budou lidi chtít pořídit tu lítačku, zda už je to papír, plast nebo v podstatě virtuální aplikace, anebo to bude v podstatě platba tou platební kartou. Důležité ale je, že tady integrujeme Středočeský kraj do celkového toho dopravního systému, takže vlastně budou využívat tuto kartičku i Středočeši, takže budeme jeden velký celek. V současné době se připojují některé části Středočeského kraje, postupně v dalších letech bude celý Středočeský kraj propojen. Doufám, že do konce příštího roku to už tak bude. Do konce letošního roku se budete moci používat i inkartu a bude plně kompatibilní s lítačkou. Takže my si slibujeme o to velký komfort. I přesto, že Pražanům slibujete velký komfort, není to něco, co už Praha měla mít dávno? No to jo, ale otázka to není na mě. Že jo, my jsme měli Open kartu, která v podstatě lítačka bohužel začala před dvěma lety. Tak jasně, možná samozřejmě, ale jenomže vůbec jako nastavit ten systém a rozširovat ten systém není úplně tak snadné. My jsme začali s tím opravdu v březnu 2016, nebo 2017, teď si už toho nepamatuji. Každopádně snažili jsme se co nejrychleji jako rozvíjet tyto aplikace, museli jsme si vyrovnat s tím, že musíme vyměnit velký kontingent plastových karet, to nastálo hodně peněz. A pak postupně vznikla myšlenka integrovat Středočeský kraj do jednoho systému. Takže my jsme rádi, že jsme k tomu přistoupili. Není to práce ze dne na den, je to komplikovaná práce, ale zase jsme rádi, že v průběhu prázdnin bychom představili právě tuto virtuální lítačku Pražanů. Kromě projektu virtuální lítačky, které další funkce třeba v budoucnu plánujete, aby tato plastová kartička plnila? No, lítačka, jaká virtuální nebo plastová, jsme zavedli do škol. Přihlásilo se nám několik škol, které by tu lítačku měly jako hlavní identifikátor, to znamená do vstup do školy, případně nákup různých produktů. Rodiče by si mohli hlídat spotřebu svých dětí, které nahrají jim peníze, pak si oni můžou kupovat jako různé věci ve škole, které potřebují a chtějí. Rodiče tím pádem mají přímou kontrolu nad spotřebou svých vlastních dětí a je to vlastně takový univerzální prostě identifikační nástroj. Školám se to velice líbí, doufám, že to rozšíří ještě víc. Jsou tam některé slevové záležitosti, jak například sleva v zoologické zahradě, botanické zahradě, na dostihy, takže, ale nechceme rozširovat tu kartu právě jako nějakou slevovou kartu, ale chtěli bychom rádi udržet tu kartu jako primárně jako dopravní platební nástroj. A to už je to chytré město, o kterém se teď tolik mluví? To ještě není to chytré město, protože kdyby bylo město chytré, tak už tu lítačku má dávno, to je pravda. A už se zbaví ty open karty podstatně dřív, protože ji zatěžovalo, ale
chytré město bude, se nestává ze dne na den. Chytré město si musí uvědomit, že chce být chytré a uvědomilo si to před nedávnem, před několika měsíci, respektive lety, když jsme zahájili projekt Smart Praha, Chytrá Praha. Schválili jsme si koncepci a snažíme se ji naplňovat. Základem, jak říkám, Praha, město může být chytré tehdy, když se rozhoduje na základě dat a ne na základě jenom politických rozhodování. Samozřejmě to musí být, ta politické rozhodování musí být na základě toho určité analýzy těch dat, ale musíme se rozhodovat na základě faktů. Tak například, kdybychom měli tuto datovou platformu v současné době, tak víme dobře, jakým způsobem například dělat uzávěrky tak, aby to co nejméně obtěžovalo obyvatele Prahy. To zatím nemáme, takže právě proto se mohlo stát, co se stalo, že ty uzávěrky byly nekoordinované a tím pádem Prahu zatížili, respektive se zlobili všichni Pražani na to, že se nemůžou dostat z bodu A do bodu B rychleji, než chtěli. A teď je tady další dopravní komplikace. Libušská ulice. Sama říkáte, že Pražané nevítají právě takovéto změny. To znamená, bylo to nutné v tuhle chvíli ještě rozkopat Libušskou ulici? Nejspíš bylo, protože bylo to na žádost právě městské části, která právě Libušskou ulici nějak jinak nenazývali nežli tankodromem a bylo to dokonce nebezpečné tam projíždět, takže na dlouhou žádost pana starosty jsme nakonec v podstatě alokovali prostředky projekt a ta Libuška se v podstatě musí opravit a já si myslím, že nejdůležitější je ta komunikace, co se bude dít v tom městě. To bohužel můj náměstek troška podcenil, který to má v kompetenci. Každopádně jsem ráda, že včera svolal koordinační schůzku právě v Praze na magistrátu, abychom si s ostatními firmami, které jsou dotčené, například TSK nebo dopravní podnik, skoordinovali a řekli si, jakým způsobem budeme informovat veřejnost o tom, co se bude v Praze dít a jakým způsobem se co nejlépe dostanou pak, když budou ty uzávěrky lidi z jedného místa na druhý. A to se zatím nedělo, bohužel, ale já doufám, že je to poučení. To mi připomíná možná, když se novináři ptají pražských politiků na to, proč něco nejde. Například dostavit Pražský okruh nebo vysoutěžit nějaký tender velký, tak politici často odpovídají, že jim tam vlastně brání zákon České republiky. Například zákon o stavebnictví, zákon o veřejných zakázkách. Dělá něco magistrát pro to, aby to zákonodárci začali reflektovat, aby se něco teda změnilo? Ano, když se mě ptají novináři například jako vy, že proč jste zasáhla například u územního řízení na Malostranské náměstí, já se snažím jako respektovat zákon, ale snažím se využívat i ty možnosti na to, abych urychlila některé věci a nevymlouvala se stejně jako ostatní politici. Ale je pravdou, že veřejná správa je v zajetí zákonů, které prostě prostřednictvím kterých jako samospráva dostává určité pravomoci. Jo? A ty zákony, ačkoliv máme zákonodární pravomoc, přesto všechno je velice obtížné z pozice Prahy tvořit zákony, které mají platit pro celou Českou republiku. To je například stavební zákon, to je například zákon o veřejných zakázkách, také, dejme tomu, i silniční zákon, který v poslední době byl v diskusi, co se týče taxikářů a zprostředkovatelů. Tak právě proto prostě si myslíme, že Praha by ve své podstatě neměla tvořit zákony pro celou Českou republiku, protože tím pádem vysuplovala funkci ministerstva v případě jako dalších orgánů veřejné správy. No, nicméně, co se týče ale stavebního zákona, na který jste narazila, tak tam to je úhelný bod, který brání mnohdy stavět tady v Praze rychleji, než tomu je za 8 let. Já si myslím, že je to neskutečně dlouhá doba, za kterou ten stavebník musí mít trpělivost a vyřídit si všechny povolení a pak ještě nemá jistotu, že může stavět. A to si myslím, že je špatně, zejména pro Prahu, pro město, které se musí rozvíjet. Proto jsem se rozhodla spolu s kolegy začít pracovat na novém stavebním zákoně, to znamená v podstatě
nejenom na tezích, ale zkusit se ponořit do jednotlivých paragrafů a navrhnout jejich změnu. Já jsem ráda, že na Ministerstvo pro místní rozvoj v současné době zasedla paní ministryně Dostálová, která ten problém velice dobře chápe. A jakmile budeme mít hotové některé ty paragrafy, které se týkají zrychlení, zlepšení a zpružnění toho celého procesu, tak jej to rádi předložíme k diskusi. Ale myslím, že to je jediná věc, kterou můžeme udělat, protože, jak říkám, já si myslím, že Praha, hlavní město, není od toho, aby dělalo zákony pro celou Českou republiku. Tolik teď už o práci, tu odložme stranou. Diváky televize Praha určitě zajímá, co dělala Adriana Krnáčová o Velikonocích. Slavila jste Velikonoce? Slavila svým způsobem, jako slavíme vždy. Nějaké zásadní tradice jsme nepěstovali, už vůbec ne bití žen a házení je do vody, alebo stříkání žen jako studenou vodou. Mně to nějak moc nejde, ani mě nemáte nešlo. Ráda Velikonoce? No, touto formu Velikonocí ne, mám jinou formu ráda, a to je, když se sejdeme v rodině a pak jíme hodně, pak odpočíváme, sportujeme, bavíme se, navštěvujeme kamarády, tak asi tak. A máme čas pro sebe, to znamená, ten volný čas si velice vážím, když mám pro sebe. Říká Adriana Krnáčová, pražská primátorka. Díky za rozhovor a za váš čas. Děkuju také. A to už je z rezidence pražských primátorů všechno. Já se na vás budu těšit zase někdy příště. Na viděnou.